přidám trošku víc, než co mají ty ostatní tady. Ale jako co vyšleš do toho vesmíru, tak ti přijde, a já jsem to vyslal. Je to důkaz toho, že to prostě přijde jednou. Víš? Já jsem šťastný asi prostě. To jsou dřepy naopak, ale to není jako, že děláš dřepy. A kolik tady trávíš času? Každý den před prací a po práci jsem. Takže přibližně třeba, já nevím, třeba hoďku dvě. Jakoby dohromady za celý den, no. To je... Hoďku před prací a hoďku po práci. No. Nebo aspoň hoďku denně, teda jsem si tak řekl, jako... Pak už bych tu práci nemusel dělat, víš. A co bys dělal, kdybys tu práci neměl, nebo? Měl bych prachy, Havaj, kam. Havaj. Dobrý. To je super. Pojď teďka ještě na ty dřepy, nebo já nevím. Cvičej ty lidi, asi chodí do fitka, no. Já chodím radši sem, protože tady je krásná příroda, vůně prostě přírody. Tak ono tady je plno, že jo, plno těch cvičení, takže to všechno tady to nemůže stihnout. Ale řeknu ti jednu věc, ráno sem nikdo nechodí. A po práci taky. Tyve, já jsem za dementa úplnýho, tyve. Kde? Videu. Na tom videu? No, přijdeš v pohodě, klasicky. No. Minimálně minimálně smrtí. Choď sem každý den se mnou, uvidíš, kolik tady strávím času s tebou. A je tady sranda i. Je tady sranda, občas tady kopnou míč mimo hřiště, tak jim to kopnu zpátky. A hrál tady s klukama někdy fotbal, nebo jsem jen tak si tady cvičíš Bráně. A posiluješ? Díky. Vyzáč. Ještě to neví máma ani, já jsem jí to neříkal, protože ta by dostala infarkt. A máma chtěla vždycky, abys byl slavný, abys něco dokázal, někam to dotáhnul jako nejvíc. Máma ne, já jo, ale já hlavně spolužákům jsem to chtěl vždycky dokázat, ale to už je takový, to je trošku na jiný pořad, to už je spíš taková třáctá komnata, ty vole, vypni to, ty vole, já to budeš pak stříhat celý den, vole. To ne. Díky, my tady točíme. Já to nedal, kámo. Většinou možnost si zahrát ve videoklipu s jednou kapelou a jdu do sebe teď.
Pojď, už tady. Ty to neznáš ještě. Hele, fotbal to asi. Ty to musím. Ty král. Do nebe. Díky tomu videoklipu už nebudu, ale proto makám na sobě, protože to beru jako obrovskou příležitost pro mě. Je to dar, je to dar. Dokud žijete, tak žijte. Na plný pecky jako já. Když se staneš slavným, jo? A co vůbec děláš za práci, nebo kde děláš, teda když chodíš před prací a po práci, tak by mě to zajímalo, nebo nevím jestli. To je tajný. Mhm. Ne, není kámo, dělal si zradu. Já dělám v počítačích, jo. Jsem si to vždycky přál jako malej kluk, být bohatý a víš, takový ten respekt prostě